Tak já vás teda zdravím u prvního závodního vlogu tohohle roku. Já jsem si říkala, aby to nebylo moc krátký a moc nudný a vlastně nevím ani, co zítra stihnu natočit. Takže začnu natáčet už dneska, protože ta příprava před závodama do toho samozřejmě taky patří. Takže mi to přišlo takový jako OK, tak doufám, že vám to nebude vadit. Já jsem teda teď přijela za Buňčkou, je teda pátek. A zítra jdeme naše první závody v Čísovicích, konečně, protože první vlastně oficiálně první závody plánovaný jsme měli úplně na začátku dubna. A vždycky se něco stalo, takže tohle to už je čtvrtý nebo pátý pokus, jinak jsme to vždycky museli přeložit nebo zrušit. Ať už to byla ta pandemie, nebo nějaký Boničky zranění. Takže jsem strašně ráda, já jsem přišla za ní do výběhu a ona normálně chodí a má obě podkovy a snad tak bude i zítra a opravdu vystartujem. No, takže já ji beru jenom vycválet ven, ať je zítra co nejklidnější. Umyju samozřejmě cejky, Boničku co nejvíc vydrbu, ačkoliv vzhledem tomu, že bude celou noc ve výběhu, tak úplně nevím, jestli to má jaký smysl, ale snad jo. No. A vezmu vás s sebou a už se strašně moc těším. Jsem teda na to zvědavá, protože my jsme dohromady měli, když nepočítám ten crossový trénink, tak třeba 4-5, možná i 5 skokových hodin. Ale jako ne moc. A řekněme, že v každý hodině byl prostě jeden nějaký error, který šel prostě vždycky ode mě. Ale vždycky tam byl. Ale jedeme 70-80, takže tohle z toho maličký snad přeskáčeme v pohodě, no. Ale jako nebudu vám lhát, jsem z toho lehce nervózní, protože Bonička má závody zatím s čistým štítem a Market vlastně nikdy nic nezastavovala, takže trošku se bojím, abych jí neskazila reputaci. A no, znáte to, prostě. Bonička má čistý štít a chci, aby to tak nadále zůstalo. Jo, my jdeme, to se zase táhne, z výběhu se vždycky táhne jak smrad, a pak když jdem na výšku, tyjo, tak nechci jít ani v kroku, furt by jenom klusala cvála. Tak my jdeme. Myslím, že předzávodní vyjde docela v topu. Tak dobré ránko.
Já jsem teda jela pro Lucku, protože nám jde pomáhat. Jelikož já tam sice budu Markéta, ale Markéta bude miminko, takže třeba, aby se mnou nemusela na oprácko s miminkem v nosítku, není to úplně bezpečný, hlavně nevím, jak by mi zvedala skoky. Takže všechno bude teda jednodušší, tak jsem poprosila Lucu. Akorát, že vzhledem k tomu, že jsem jela a potkala jsem asi 2 auta v mém směru za celou cestu do Mníšku, tak jsem tady poměrně brzo, asi o 4 hodiny dřív a Lucka teprve vstává. Takže tu na ní počkám. No, ale Lucka naštěstí bydlí asi 5 minut od Boničky, což jí závidím, docela bych si to vyměnila. Takže jdem předem k Boně a vrhneme se na ní. Já jsem včera umyla cajky a absolutně skoro vůbec, krom jakoby poježdění, se mi nějak víc jako nečistila. Protože jak je stejně celou noc vyběhl, tak mi to přišlo naprosto zbytečný. Myslím si, že ještě na truzi bych ji vyčistila, tak by se ještě zahnojila. A navíc by ještě mohla čekat nějakou zradu, že jo. Takže všechno udělám až dneska ráno. Proto taky tam jedeme tak brzo, protože já, jelikož jsem strašnej detailista nebo bíkování, tak mi to prostě trvá docela dlouho. Takže si chci dát na čas a chceme tam i taky o něco dřív, aby jsme se na to v klidu podívali a žádnej stresíček a prostě pohodička. Takže tak. Takže já počkám na Lucinu a pojedeme. Bona je ready na závody, tváří se strašně nadšeně. Tváří vedla do dáku. Vypadá to, že se cítí, jak kdyby si vedla třeba do koncentráku. No trošku jo. No a teď se tváří hezky, hele. No, protože něco vidí. To není kvůli tomu, že by z tebe měla radost. To tam nemusí nikdo vědět, na co vědou. Kežby. A holky říkala, že to nemá takový ten dlouhý řemínek, že je to dobrý, že to jenom omotáš jednou a máš to. Ale koukej, závodní oto dva, oto. Inside joke. Bona pojede s křivým nánosníkem, protože ten samozřejmě není potřeba mít rovně. No, vše to dobrý. Zpátky. A tak, my jsme měli trošku skluz, takže před tou 70, jako přišla jsem fakt pozdě, takže jsem si stihla strašně malinko opracovat, téměř vůbec. Nestihla jsem ani společné opracování, takže jsem se ani do kolbiště nepodívala a v posledě jsem skočila 2, maximálně 3 skoky a šla jsem hned do kolbiště. Takže to podle toho taky tak vypadalo, šli jsme za 5 trestných bodů. Hned na jedničce teda mi málem zastavila, protože jsem si ji absolutně nepohlídala. Neměla jsem tempo. Ale jakoby přeskočila to. A pak ten jeden skok jsem jí tam špatně navedla, takže ten schodila a jeden teda za čas. No a 80 právě už byla mnohem lepší, protože jsem šla na společné opracování. Měla super tempíčko, pravidelný cval, ke všemu přišla super a dokonce i skákala zádama. A bohužel díky tomu teda jsem jí na jedním oxenem jí povolila, takže skopla zadní nožkou kládu. Takže jsme šli za 4 trestní body 80. Ale jako musím říct, s tou 80 jsem fakt hodně spokojená. Jsem z ní fakt nadšená. Šlo to fakt strašně hezky, úplně na pohodu.
krásně jsme měli odhady na odskoky a bylo to fakt super, takže tam mám velikou radost. No a teď jdeme zpátky, dojedeme do čísla autem a ještě se tam jukneme na ty vyšší soutěže, když to máme hned vedle. A jsem fakt strašně ráda. Boňčka vypadá spokojeně, když jsem nadšená.